Čau lidičky, vítám vás u mého druhého tutoriálu, jak stáhnout Don't Stray. Takže první, co budete potřebovat, bude nějaký internetový prohlížeč. Já momentálně tady mám Operu. Druhé, budete muset jít do Pirate Bay. Sem, jak je Pirate Search, tak tam napíšete Don't Stray. Pardon, nějak mi to nechtělo psát. Tady dejte pro odškrknutí radši hry, no games. To je jedno. Tomu snad vadit nebude. Proč nám to nechce vyhledat? Tak, to nechápu. Tady to neexistuje, tak jdu to nějak zjistit, hned budu tady. Nebojte se. No tak běžím jsem zpět a už jsem zjistil, v čem je ta chyba. Chyba je v tom, že tady nemá být strafe, ale starve. Jo, teď nám to už vyhledalo, Don't Starve. A co si vlastně my stáhneme? My si stáhneme hned tady to první, protože to má nejvíc seedů a také nejvíc stahování. Takže to si stáhneme. Tady dáme Get this torrent. Ano, chci spustit aplikaci, tady mi něco furt naskakuje, nevím, co to je. No a tady to vlastně potvrdíte. Tady se vám to teď bude stahovat. No teda, jo. U mě to stahuje docela dost lidí, takže až se mi to stáhne, tak se vám ozvu zpět. OK, takže jsem zpět a jak se tak dívám, takže za chvilku to bude stažené, protože to stahuje trošku víc lidí. Ale to nám vůbec nevadí, čím víc lidí to bude stahovat, tím rychlejší to bude. Tak jdeme dál k stahování. U torrentu si dvojitým klikem otevřeme složku torrent. Torrent už můžeme vypnout a tady máme Don't Stray, setupy a tak dále. Takže avatars, to nevím co, to jsou avatarci, no to je jedno, tím se zabývat momentálně nebudem. Takže jako první si spustíme Setup Don't Stray 2.7.0.16. A jestli chcete hru Region of Giants, tak si spustíte ten druhý setup. Jinak instalátory jsou úplně stejný. Tady dáte spustit, až se vám chvilku to bude trvat samozřejmě. No tady dáte ano, potvrdíte, že to chcete spustit jakoby. A jsme tu. Takže tady nám říkají, vítejte u startování Don't Stray v instalace. Tady kam se nám to stáhne jakoby. A tady tež klikneme že ano, já jsem četl a přijímám EULA. Nevím, co to znamená. Teď se nám to stáhne. Až se mi to stáhne, tak se hned ozvu. Takže už se nám to stáhlo. Takže tady máme ikonku Don't Stray. Tady můžeme spustit hru, což nejspíš
Jo, já ji spustím, abych vám ukázal, že to funguje. Aha. A tady můžete vidět, že to vážně funguje. Když si dáte mod, jo, takže žádný mody tady nebudou. Settings, kde se slimuje zvuk? Settings, to je jedno, to vadit nebude. A hned tady po tomto videu, tady máte důkaz, že to funguje. Hned tady po tomto videjku vlastně budu hrát Don't Strafe a budu ho natáčet. Já už to jakoby odzkoušený mám, pokusíme se dostat až do zimy, takže to už by bylo v dnešním videjku vše. Takže já se s vámi loučím, odběr, like, vše potěší. Takže ahoj.